Nyní zavejte do služby své první dítě. Vyplňte jeho jméno a pro získání komunikačního klíče přejděte na mobilní telefon vašeho dítěte. V obchodu Play vyhledejte aplikaci pomocí ikony lupy, zadejte slovo Family Watch bez mezery a vyberte dětskou aplikaci. Spusťte instalaci, akceptujte požadavky na oprávnění a po instalaci ji spusťte. Získáte tak komunikační klíč, který vypíšete na stránce dostupního pole. Stiskněte na tlačítko Vložit dítě. Na mobilním telefonu dítěte stiskněte tlačítko Další. Aplikace zobrazí vás jako rodiče. Po několika okamžicích se mobilní telefon dítěte přihlásí do služby. V tu chvíli uvidíte aktuální polohu mobilu dítěte na mapce v pravé části obrazovky. Tím je proces registrace rodiny hotov. Doporučujeme projít si zobrazenou nápovědu, grafickou i textovou.